Ředitel nás chce vidět. Bukovec? Ten už není ředitel. Dneska nastoupil nový. Dámy a pánové, můžete mi říct, co jsem to tady na tom jevišti viděl za sračku? Během toho srance odešlo v první půlce 13 lidí. Jsem si jistý, že budeš zářit. 18 lidí odešlo v druhé půlce. Zbytek, který to useděl až do konce, vám na závěr hodil na jeviště slupku od banánu. Chcípněte! Tohle nemusím poslouchat. To nemusíš! Hvězdo, můžeš jít zářit do jiného divadla nebo rovnou do prdele? Neřekla jsem, že nebudu, ale že nemusím. Máte vůbec nějaké zkušenosti s divadlem? Je podezřelý. Neříkejte, že to máte ode mě. Ven! Chová se neprofesionálně. Kretén, kdo tě pustil k telefonu? Pozor, je arrogantní. Neslyším! Tak dokonce týdne, blbečku. Nebo se na tebe přijdem podívat do divadla. Jo, vole. Kultury není nikdy dost.